Thank you.
Thank you.
giovane. Thank you.
Tak, Maxi, super. No, to je... na hokej, ale ne na to. Jedno. Si vám, jo, tak nám ne, jako... Ale prosím vás. Se určitě netahá. No, prosím vás. A tak, když mají podporu rodičů, no. Tak jo, tak jo. Tak jo. Hlavě, to je důležité. Nebo neumíte prohrávat, to je ono. Žád Arsenal byl nejlepší. Mohli myslíte, že si pořád bude. Tak. Jak je to možné, ty vole, aby tak jako rozehrával a za autem? Jdi mi tady vzadu. Dobrý. Gledam. Ja
Povedi mi! Povedi mi tam na to. Dimmi! Ale dimi ho jedna a zase tak tři. Dlouhá! Ah! Komu? Jed, Jaro, jed! Maxi!
Vratili ste mi ti malo jako. Bacha! A je, Davide! Кой е тази седмицата, мама? Гледам от... Ааа! Още от гласа не може ни да... Шуб, рихле!
Ale už to bude za chvíli. Dobrý. To. Šum. Eva, veš sa penál, nemám vrska. Penál veš, nemám vrska. Dobre. Je, to bolo. Je, Diaro.